Zdravím vás diváci a vítám vás u prvního dílu alternativní historie. Ve zkratce vám představím 3 moje možnosti, které by se mohly stát, kdyby Československo odmítlo Mnichovskou dohodu. Nejsem sice žádný odborný historik, ale zajímám se o historii a dle mého názoru by byly tyhle možnosti v celku reálné. První možnost: Československo by zůstalo osamocené. Československo odmítá Mnichovskou dohodu a po tomhle kroku ho kritizují vlády Francie a Anglie a odmítají jakoukoliv pomoc. Československo zůstalo osamocené a sovětská pomoc vzhledem k tomu, že hranice nejsou společné, nepřipadá v úvahu. Jednotky Wehrmachtu tedy začínají útok na republiku ze severu a z jihu za účelem zabránění ústupu na Slovensko. Dále spouští útok z západu na Prahu. Na jihu Slovenska začíná útočit maďarská armáda a Těšínsko obsazují Poláci. Českoslovenští vojáci bojují statečně a brání republiku v prvních okamžicích celkem úspěšně. Zmíněn Luftwaffe má ve vzduchu absolutní převahu. Situaci nenapomáhají ani útoky německých obětov v Sudetech na československou armádu. Němci proráží po těžkých ztrátách nedostavené opevnění a zhruba do 3 týdnů dobývají Prahu a do 2 měsíců končí válka na celém území Československa. Druhá možnost: Francie a Anglie odvolávají podpisy pod Mnichovskou dohodou. Británie a Francie odvolávají po nátlaku veřejnosti a československé vlády podpisy pod Mnichovskou dohodou a garantují nezávislé Československo. Němci spolu s Maďarskem tedy zaútočí. Polská vláda do konfliktu po intervenci Britů nezasahuje. Celý Wehrmacht je tedy na hranici s Československem a západní strana hranice Německa je nekrytá. Spojenci tedy postupují Německem. Wehrmacht je nucen uvolnit síly na západní frontu a Československo zahajuje protiútok a obsazuje Kladsko, kde je početná československá menšina. Zahajuje tedy i maďarskou ofenzivu. Do války se přidávají státy Malé dohody a Polsko na straně spojenců. Začíná vleklý válečný konflikt s vítězstvím spojenců. Po válce Československo se stane středoevropskou mocností. Třetí možnost: vojenský puč v Německu. Poté, co proti Československu zahájená válka, se v Berlíně odehraje vojenský puč. Provede ho skupina generálů nesouhlasících s Hitlerem a jeho vedení války. Hitler je sesazen a je podepsána mírová dohoda. Těžko říct, jak by to tenkrát dopadlo. Ale určitě existuje další desítky variant, ale dle mého názoru tyhle 3 jsou nejreálnější. Ale jak říkám, nejsem profesionální historik a určitě si mezi vámi najdu další se svými variantami. Každopádně je napište do komentáře, které jsou ty vaše. Děkuji vám, že jste se podívali a pokud se vám video líbilo, zanechte like a odběr a uvidíme se u dalšího videa.